Dámy a pánové, vítám vás tu nového návodu nebo takového videa, jak jsem montoval do počítače grafickou kartu. Jde o grafickou kartu Gigabyte NVIDIA GeForce GT 610. Je to slabší grafická karta, ale mě už integrovaná prostě nestačila, tak jsem musel si koupit novou. Stála asi tisícovku, ale určitě to za to stálo. Dále jsem potřeboval na Let's Play další hard disk, tak jsem si musel koupit kabel rozvojovací na napájení, protože můj zdroj nemá tolik kabelů. Následně jsem ho tam teda dal, naštěstí to šlo. Bohužel trošku byly problémy s mým zdrojem, protože byl docela slabý a musím teda kupovat novej, ale to mám na příští video nachystaný, takže to se nebojte. Ještě musím trošku namontovat chlazení do počítače, to jde docela dost blbě, protože tou dírou, kterou se to větrá, to mám postaveno ke stěně, ten počítač. Takže mi tam vlastně větrání vůbec nefunguje, takže tam musím dát ještě jeden větrák zezadu, který tam měl původně být, ale nějak tam nebyl. Takže jsem ho tam musel dát svůj, taky za nějaký 200, takže úplně v klidu. A teda nejhůř to bylo asi s tím zaděláváním, protože ten kryt už je hodně starý a ošoupaný, takže už to nejde tak lehce, jak to šlo předtím. Prostě jsem se tam s tím sral a i nohou jsem si pomáhal, prostě vším, co šlo. Tak, komp naštěstí jel potom, grafická karta šlape úplně perfektně, takže jsem naprosto jsem spokojen se svou prací a se svýma penězma a výdajema. Já se s váma loučím a u dalšího videa zase někdy čus.